My jako O2 TV v podstatě prezentujeme našim divákům nejsledovanější soutěže, ať už je to Česká fotbalová liga, Fortuna liga, nebo Liga mistrů, nebo Tipsport Extraliga. A samozřejmě studia, to je hlavní výkladní skříň toho sportu. Takže proto jsme se rozhodli investovat do studia nového, aby ta soutěž byla prezentovaná co nejlépe. Jsem hrozně rád, protože na O2 TV Sport přinášíme opravdu exkluzivní sportovní zážitky. Řekl bych, že ty nejlepší a nejhodnotnější soutěže světa. A je strašně dobře, že to studio je postavené. Protože když pak přijde ten velký silný zážitek, tak je dobrý mít i všechny ty technické vymoženosti, které to studio nabízí. Pozor, půjdeme na vás. Za 3, 2, 1, je to vaše. Co mi to zaprvé strašně moc líbí a hlavně ta technika, jakým způsobem se to všechno dalo dohromady, se úplně zase někam posunula. A pro nás je to daleko jednodušší, daleko víc jakoby autentický se dá říct k tomu, když se pak dostáváte k tomu screenu a teďka něco vysvětlujete, tak aby to diváky pochopili, ale zároveň vás to vztahuje absolutně do toho dění, co se tam děje. Tady to krásně vidět, přichází balon na Branta a všimněte si, co dělá Brant, absolutně vizuálně se dívá, kde má svého hráče. Chcem ukázat divákovi situace, který možná ani nevidí, nezaregistruje, protože ty situace jsou tak rychlý. Je to penálta? Není to penálta? Nakonec je. A navíc v 28. minutě přišel tedy moment, který bude hodně diskutabilní. Já myslím, že tady je skvělá ta velká obrazovka, která to umožňuje. Myslím si, že i tenhle detailní rozbor tak je právě tímhle daný a myslím si, že je dobrý, že to můžou stoupnout, takže na té velké ploše prostě vidíme to, co se dělo a dostane se tady k tomu divákovi. A to kombinování toho fullscreenu a tady té obrazovky je strašně fajn. Základní parametr, kdy jsme hledali firmu a dodavatele, byly hlavně variabilita, to znamená to, aby to studio bylo schopno velmi rychle změnit svoji tvář a přizpůsobit se té dané soutěži. A samozřejmě to byly i nové špičkové technologie, ať už je to virtuální realita, nebo špičkové zobrazovací schopnosti. A nakonec jsme si vybrali právě společnost AV Media, která nám dodala ty nejkvalitnější plochy. Jsme navrhli špičkovou letkovou technologii od společnosti Layard, s níž máme zkušenost třeba z televize Nova a dalších instalací. AV Media nabídla to nejjemnější rozlišení, ono je to také důležitý vzhledem ke kamerám a k tomu, aby divák vlastně měl ten nejlepší zážitek a nebylo tam žádné zkreslení. Děkujeme za ten pohled. Za chvíli začíná druhý poločas, tak si ho nenechte ujít. Já mám vždycky radost se na to i dívat, protože opravdu ta vizualita je věc, která je stejně podstatná jako obsah. Teď najednou se dostáváte úplně do něčeho nového. Já jsem tady z toho nadšený, protože to prostředí je úplně jiný, vypadá to úplně perfektně. Samotní kameramani společnosti říkali, že to je úžasný pokrok proti té technice, kterou tady měli předtím. Takže já jsem s tím velice spokojen. Pro nás to byl vstup do třetí dekády 21. století a je to radost. Největší bonus toho studia je, že skutečně ta kombinace té zadní letkové projekce a přední letkové projekce je, že tam je neuvěřitelná variabilita v tom, že to studio skutečně dokáže absolutně změnit svůj charakter podle té soutěži, kterou vysílám. Určitě jsem z toho nadšený a věřím, že nám bude dlouho sloužit.